Hudba Hradní stráže a Policie České republiky je velký dechový orchestr, který už více než 60 let vysoce profesionálně reprezentuje českou hudební kulturu, a to nejen doma, ale také v zahraničí. Svým vznikem v roce 1945 navázal na bohatou tradici vojenských, policejních i četnických hudeb z období první Československé republiky. Mezi prvořadé povinnosti hudby Hradní stráže a Policie České republiky patří zajištění hudebního doprovodu při všech státních ceremoniích na Pražském hradě, především státních návštěv a nástupních audiencí velvyslanců. Kromě svých povinností se orchestr po celou dobu své existence věnuje také koncertní a nahrávací činnosti. Na jeho kontě je více než 20 profilových CD. V rámci tohoto tělesa působí také menší soubory. Dechové trio Domino, žestový kvintet, dechový oktet, Big Band, skupina Largo, skupina Richard a malý dechový orchestr Formanka. Mezi nejvýznamnější každoroční koncertní aktivity orchestru patří hostování na Mezinárodním hudebním festivalu Pražské jaro a účinkování v rámci svatováclavských oslav. Hudba Hradní stráže a Policie České republiky dosud hostovala v 16 státech Evropy, Mongolsku, Japonsku a Spojených státech amerických, kde v roce 2002 provedla samostatný koncert ve slavné Carnegie Hall.